pro mě to bylo jako, jo, to je ono, tohle jsem někde už něco věděl, věděl jsem o tom, ale nikde jsem to neměl ucelenou formu nic. A bylo to opravdu takové jako docvaknutí, tak tady jsem doma, tady je dobře prostě jako. A to bylo hodně silný. Pro mě opravdu ty 4 dny byly velmi silný už během těch 4 dnů, během toho samotného tréninku. A potom, co nastalo, pár dní potom se opravdu překopal u mě svět. Asi mnozí víte, že jsem změnil kompletně práci, tam jsem vlastně podal výpověď a bylo to o tom, že jsem opravdu najednou v tu chvíli jako viděl, co mě baví, co mě nebaví, co bych chtěl, co bych nechtěl. A už nebylo to o tom setrvávat v tom, co by mě nějakým způsobem nebavilo, nebo to, co bych musel nebo měl podle toho, abych byl dobrý, abych byl správně. To se z toho vypadlo a opravdu jsem se začal razit cestu toho, co bych chtěl já, co by mě radovalo, vytvářelo úsměv na tváři a musím říct, že ta radost byla mnohonásobně větší, že jsem se opravdu dokázal radovat, bavit. A jedna věc, co jsem si myslím uvědomil během dneška, bylo, jak kdyby praskla nějaká koule, v který jsem viděl jenom ten svět, který jsem dokázal vidět jenom z toho, co jsem si myslel, že je, z toho, co jsem zažil. A potom po tom kurzu to prasklo. A do jaké míry nějaká... to byl vůbec tvůj vlastní svět a do jaké míry ta bublina byla tvořena názory a uhly pohledu ostatních na tom, co bys měl vlastně, jak bys ty se měl chovat. No. A to vím, že to opravdu prasklo a začal jsem vidět ty možnosti, nejenom možnosti, ale jako to, co jsem dřív třeba si nedokázal radovat z běžných věcí, co dneska už dokážu, tak dřív jsem to prostě bral automatikou, no prostě tak to je. A dneska se z toho dokážu radovat, smát se z toho. Takže to je pro mě, byla opravdu velká globální změna u mě, že to bylo nejenom změna, co se týče práce toho, ale mnohonásobně víc té radosti v tom životě, což jsem si ani sám nedokázal představit, že to může takhle být a nemusím to táhnout, ani jsem nevěděl co, že bych mohl něco táhnout na povlád, že to můžu zdát a vrátit to, nebo to nechat ležet, že to nemusí mít vliv na můj život. Takže to byla ta první nezapomenutelná. Udívám se tom fakt čím dál tím víc. No. Ta energie těch kurzů, to je nezapomenutelné a je jedinečná. Každý kurz je jiný, každá energie toho kurzu je jiná a i pro to tělo, ty věmy a to, co je po každý jiný a jedinečný. A ty těla opravdu vnímám, že jsou ráda, že tam jsou, že tam můžou být. A u mě to znamenalo, první foundation znamenalo to, že jsem někde dal najevo to, že prostě tělo existuje, že je, že to není přítěž. Takže to vnímám. To byla pro tebe obrovská změna, že vlastně poprvé kdy ti došlo. A to bylo do značné míry díky tělesným procesům, si myslím, nebo aspoň tak to na mě působí. No. To byly tělesný procesy. Já když si vzpomínám, jak to prožíval moje tělo a co to se mnou dělalo, tak to prostě, to se nedá popsat. Jako no. To nejsou slova, no, to je spíš pro ten energetický zážitek i pro to tělo, no. To bylo úžasné.